rybce už bylo 10 měsíců a my se shodli na tom, že nastal nejvyšší čas odjet na delší rybářskou výpravu. Nebyli jsme si jisti, jak to malý zvládne a upřímně jsme to nevěděli ani sami o sobě. Už při stavění zázemí nám pomalu docházelo, že jsme se báli úplně zbytečně. Dominiček tu byl totiž spokojnější než doma. Tak už máme zázemí hotový a teď už jenom nahodíme, připravíme člun. Dítě usnulo, takže paráda, máme na to čas a prostor. Ale bylo to boj, přijeli jsme a zjistili jsme, že vlastně z našeho místa se stal pláž. Z druhé části vlastně ani nemůžeme rybařit, z druhé části zase nemůžeme bivakovat. Byl tady jenom poslední cípeček, na kterém bychom mohli aspoň trošku mít zázemí, ale pro naše štěstí je to krásné místo a uvidíme, jestli tady ty ryby jsou. Mladý je spokojený, to je základ. Tak snad se mu budou líbit ty ryby. Takže pohodička. Takže čau. Co? Po chvilce jsme si připomněli život v bivaku. S tím rozdílem, že kromě věčného hledání čelovek a dalších věcí na ryby, přibyl ještě dudlík a piškoty. Svačinka. Dobré ráno. Dneska mám narozeniny a Dáda pro mě má nějaké překvapení, takže jsme byli vyhnáni z našeho bydleníčka, tak tady snídáme s malým kousek od bivaku. No a čekáme, až se budeme moc vrátit, tak jsem zvědavá, co z toho bude. I přes naši pečlivou přípravu a odhodlání po několika dnech stále nepřicházel záběr. Už to bylo dlouhé. Nahazovali jsme. Zas. A zas. A zas. Nakonec jsme začali hledat pomoc všude možně. Tady už jedou taktiky, vodníčkové slivovice, pohlazení prutů. A co podběrák, ten otočíš taky, nebo? Když už nevíš co, tak otoč podběrák. Co dalšího? Tebe můžu vyměnit. Mě chceš vyměnit?
počasí. Dobře. Já jsem zvolila tradičnější cestu. Trochu jsem nabídla vodníkovi, soustředila jsem se, ale nakonec přišla frustrace. Dáda zvolil cestu jaksi jinou. Zpětně si říkám, jestli to byla rybářská magie, čisté zoufalství nebo šílenství. Vypadá, když máš rybu na prutě, žena odjede nakoupit, mladý ho zbalit, tamhle kouká, ale my máme kapra. Královna cejnu. Kolikátý to je, 6? Minimálně. Hodně opatrně. Ale první kličky. Jak jsi vydal, kamaráde? Budu muset jít tačnout. No, nazdar, mámo. Ryba! Konečně. Ryba! Potejdu, ryba! Radost, viď, mámo. Miminko. Ryb jsme sice nachytali málo, ale i tak jsme odjížděli spokojení. Už totiž víme, že náš milovaný život u vody si můžeme užívat i ve třech.